Dominického kostela, který navštívili městští radní při výjezdním zasedání, jsme se podívali první únorovou neděli na mši svatou. Mnichovský kostel, zasvěcený apoštolu Jakubu Většímu, je nejstarší kroupskou stavební památkou. Stavebně historický průzkum, který v roce 1995 provedl Státní ústav památkové péče, učinil nález původně gotického okna v presbytáři kostela, které bylo při některých dřívějších stavebních úpravách zazděno. Nález potvrzuje domněnku o vzniku kostela již ve třetí čtvrtině 14. století. Za svoji více než 600 let dlouhou historii byl několikrát vydrancován a vypálen a znovu opravován a zvelebován. Poznamenaly jej husitské bouře, 30letá válka i válka 7letá. Každá nová přestavba pozměnila vzhled kostela. Do dneška se zachoval jako jednolodní barokní kostel se starší původně gotickou věží. Mnichovský kostelíček se proslavil také tím, že v něm byly oddáni rodiče Jaroslava Seiferta. Básníkova maminka, Marie Borutová, pocházela z Kralup, které tenkrát ještě žádný kostel neměli. Jaroslav Seifert ve svých pamětech píše: Konečně se mi podařilo jedné letní neděle odpoledne vystoupit po starých schodech, zřejmě už jen pramálo šlapaných, ke kostelíku v Mnichovicích. Mezi škvírami schodů rostl plevel a bujná tráva. Kostelík byl bohužel zavřen. Nahlédl jsem dovnitř za sklenými dveřmi a spatřil jsem tam jen chudobu. Bylo toho tam jen málo. A skla oken byla uprášená, že i ta chudoba se zdála chudobnější a opuštěnější, než patrně ve skutečnosti byla. V té době totiž byly Mnichovice připojeny ke Kralupům a mše se sloužily převážně jen v nově postaveném kostele Panny Marie a svatého Václava na Kralupském náměstí. Malá stavba na periferii Kralup dlouhou dobu osaměle chátrala a neubránila se ani vykradačům kostelů, kteří ji několikrát navštívili. Situace se zlepšila až v roce 1995, kdy byla zároveň s historickým průzkumem provedena rekonstrukce kostela, kterou financoval okresní úřad Mělník a akciová společnost Kaučuk. V současnosti kostel znovu ožívá také zásluhou tamnějších ochotných lidí, kteří věnují mnoho práce a času při údržbě a úklidu kostela. Mše svaté tu každou první neděli v měsíci už více než rok vysluhuje kralupský kněz, polský misionář Věslav Palučák a kostelík je při něm většinou úplně zaplněný. Při naší návštěvě zpívalo při mši několik mladých kralupáků za doprovodu kytary. Každé pondělí se tu také k bohoslužbě slova scházejí především ženy z Minic a okolí. A hledáme tvou tvář, tvou tvář, tvou svatou tvář. Neseme, Pane, chleba, víno, neseme celý život náš. Neseme, Pane, chleba, víno, a hledáme tvou tvář, tvou tvář, tvou svatou tvář. Pane, chleba, víno, neseme celý život náš. Neseme, Pane, chleba, víno, a hledáme tvou tvář.